Ten příběh jsme už četli a děkuji Hance, že ho přečetla. A já bych možná proto připomněl jenom dva verše, 10. a 11. z té 23. kapitoly knihy Skutků. Hádka narůstala tak, že se velitel začal obávat, aby Pavla neroztrhali. Poručil tedy vojákům, ať jdou dolů, vrvou jim ho a odvedou do pevnosti. Tu noc před ním stanul Pán. Buď statečný, řekl mu. Jako jsi o mně svědčil v Jeruzalémě, musíš svědčit i v Římě. Pane, my tě prosíme, abys nám na začátku tohoto roku ukázal světlo tvého slova i z tohoto příběhu. Kež se to stane součástí našeho života, našeho nasledování tebe, kež jsme tobě podobní, kež tvé slovo nás proměňuje na každý den. Prosíme tě o to, Otče, ve jménu našeho Pána Ježíše Krista. Amen. Můžete se posadit. Jak se vám líbí ten obrázek? Je to samozřejmě bouře a na začátku roku ukazovat bouři, nevím, jestli je to hodně povzbudivé, ale nevím, jestli jste si všimli, někdy ho je vidět lépe, někdy méně, tam vzadu ten maják. Všimli jste si? Zkuste se dívat, někdy ho uvidíte lépe, když víc svítí a někdy méně, ono to tak bývá. A to téma dnešní je buď statečný. Je to samozřejmě téma, kterého jste si určitě všimli v tom textu, který jsme četli. Máme za sebou svátky, dobré jídlo, dárky, mnoho hezkých setkání s rodinou, s přáteli. Možná nás to tak ukolébalo a říkali jsme si, já jsem slyšel takový názor, kež by byly Vánoce celý rok. Tak jsem si říkal, no to je hezké přání, ale to by nesplnilo svůj účel. Pak jsem slyšel jednoho pastora, jak říkal, my ve sboru máme Vánoce každý den, Ježíš je pro nás živý každý den a proto neslavíme Vánoce. Tak jsem si říkal, že asi to je dost jiný přístup, protože víte, tajemství svátku, tak jak to Bůh vymyslel v písmu, je právě to, že je čas půstu a je čas hodování. A to je potřebné a je to dobré, abychom si některé věci, které si uvědomujeme, znovu postavili před sebe a znovu byli za ně čerstvým, novým způsobem vděční. No a tak, když to všechno máme za sebou, dokonce mladí mají za sebou megáč a kácečko to přežilo ve zdraví a vy doufám jste byli požehnaní a byla tady skupina BCC Worship z Bratislavy a určitě to byla velká událost a tak jsem to zváhal, jestli mám pokračovat dál v knize Skutků. Některých jsem se dokonce ptal a všichni mi říkali, no spíš ne, řekni něco novoročního. Tím bylo asi myšleno takového něco povzbudivého na nový rok. No a tak jsem váhal a modlil se za to, no a výsledek už znáte. Takže můj první bod je Jeruzalemská cesta. Pavla nacházíme uvězněného v konfliktu s elitou národa i se značnou částí obyvatel města Jeruzaléma. No a proto je to takové dost neúplně vhodné na začátek roku, že? Ale já doufám, že z tohoto zhromaždění odejdete s jiným názorem. Pavel toužil, jak víme, já to jenom připomínám, být o svátcích letnic v Jeruzalémě. Pavel taky měl ten názor, že sice máme být naplňovaní duchem každý den, ale přesto si máme o svátcích připomínat vylití ducha, seslání Tory na Sinaj a tak dále, všechno to, co svátek letnic připomíná. Pavel věděl na základě nutkání ducha svatého, že má jít do Jeruzaléma a asi si od toho celkem dost sliboval. Nevíme, co všechno si představoval, jenom on věděl, že to je důležité, aby tam šel a že Bůh mu snad dá možnost jeho národu vydat svědectví. Zároveň ovšem věděl, a všude mu to bylo potvrzováno, že ho čekají pouta a soužení. Ale on doufal, že to možná bude vyvážené tím velkým dílem, které bude moci vykonat v tom samotném epicentru Božího díla v Jeruzalémě. Pak víme, že přišel do Týru, a tam byl varován věřícími skrze prorocké slovo, aby nešel do Jeruzaléma.
Pak byl, přišel do Cezareje, do domu Filipa a jeho čtyř prorockých dcer a tam zase byl varován přímo prorokem, tak říkajíc z celocírkevní působnosti, že bude svázán a spoután v Jeruzalémě. Ale Duch Svatý mu dával, jak se zdá, stále znovu a znovu vnitřní ujištění, že přesto všechno má jít do Jeruzaléma. No a po příchodu sem do Jeruzaléma, tak se dozvěděl, že mezi jeruzalemskými věřícími, kterých byly tisíce a doslovně, tam je to slovo použito 10 000, že o něm kolují různé fámy. Nevím, jak to máte rádi, ale to není úplně ta příjemná věc, když jste hlasatelem Boží pravdy a to jediné, co máte, je to, že vás lidi berou vážně, že nelžete, že nekroutíte, že mluvíte prostě věrně to, co vám bylo svěřeno a najednou se tady dozvídá, že se o něm šíří a kolují různé fámy. A tak dostal od apoštolů radu, jak by mohl tyto fámy napravit. No, ovšem, to moc nezafungovalo a situace se spíše zhoršila. No a tak hned na to, když už byly ty pomluvy takové o něm celkem nespravedlivé a nepravdivé, tak přišlo nespravedlivé a nepravdivé obvinění z toho, že je ničitelem judaismu po celém světě. A pak dokonce byl nespravedlivě a nepravdivě obviněn z toho, že přivedl pohany do chrámu a tím chrám znečistil, zneuctil a způsobil prostě pohromu. A bylo to jen tak pro kontext v době, kdy on naopak vykonal pouť, prošel procesem očišťování přesně podle požadavku těch, kteří spravovali tehdy chrám. No a tak na základě těch nespravedlivých a nepravdivých pomluv jej pak málem horlivý a velice zbožní obyvatelé Jeruzaléma málem zlinčovali. Z toho jej pak zachránila jednotka okupační armády Římanů jen proto, že si ho nespravedlivě a nepravdivě spletli a vyložili si po svém, kým Pavel je, brali ho za egyptského bužiče a pobudu. Ten seznam narůstá, že? Pak se to sice vysvětlilo, ale aby zjistili, o co vlastně jde, o co go s tím celým Pavlem, tak jej jen tak lehkovážně a nesprávně velitel pevnosti nařídil bičovat. Aby prostě se něco dozvěděl o něm, co vůbec v té jeho situaci jde. To byl takový způsob, co se kdysi používal a na některých místech se dodnes používá. Když bych citoval Hortona, on poznamenává, že Židé Pavla bičovali již 5x. Nevím, jestli jste si toho v průběhu skutku všimli, ale v té době to už bylo 5x ho bičovali Židé a Římané ho byli holemi 3x za jiných okolností. A toto bičování teď měli vykonat s mastixin, to byly vlastně řemeny, což byl nástroj, který se lišil od jiného nástroje fragelon, to byl nástroj dudky, na jehož koncích byly kousky kovu a kostí, a které mohly trestanou oběť zmrzačit nebo dokonce i zabít. Stávalo se to, že když před ukřižováním někoho důkladně zbičovali, tak ho opak už křižovali mrtvého. Samozřejmě tím nástrojem fragelion, nebo flagelum, jak se tomu taky jinak říkalo, tak to byl nástroj, kterým byl bičován pan Ježíš před ukřižováním. To byla běžná praxe tehdy. Ale ten nástroj mastixin, což byl trošku lehčí nástroj, byly to spíš řemeny, tak Horton dodává, že zdá se, že to byla obvyklá praxe, když bylo zapotřebí z otroků a poddaných vytáhnout informace. No takže Pavla tam pěkně připoutávali a chystali se z něho ty informace tedy dostat.
No ale Pavel naštěstí si vzpomněl, že je římský občan a že to se nemá dělat římským občanům. A tak to tomu veliteli vzkázal a ten velitel rychle se leknul toho, co vlastně chtěli udělat. No a zase na oplátku mu začal závidět jeho urozený původ římského občana, protože ten velitel si musel koupit za drahé peníze římské občanství a Pavel se jako římský občan urodil. A to bylo sice milé, že si vážil jeho občanství, ale toho od soudu před židovskou radou stejně nezachránilo, že? Z té rady, o které jsme četli, a Lukáš to velice barvitě popisoval, jak to tam probíhalo, a ten překlad Bible 21 to podává takovým skutečně dobrým způsobem, tak nakonec ho ten velitel posádky jeruzalemské musel nechat vojáky vytrhnout, protože, jak se zdálo, ta debata se začala stáčet na tak vášnivou půdu odvěkého konfliktu saduceů a farizeů ohledně toho, jestli existují anděle a duch, jestli je vlastně ta celá podstata toho sporu je mezi nima, že oni nevěřili v to, že člověk po smrti žije, oni nevěřili ve zmrtvýchvstání a farizeové toto všechno věřili, protože jak Pavel, tak i Ježíš teologicky byli zasazeni do rámce farizejského judaismu a tak je to správně. Pan Ježíš řekl, že nemají následovat lidé jejich činů, ale mají poslouchat jejich učení, že? O saduceích toto neřekl. A saduceové také zanikli v propadlišti dějin. No ale tak vytrhli Pavla z té vášnivé debaty, kde se zdalo, že Pavel tu debatu jejich nepřežije. No, ale aby to nebylo málo, tak hned potom se skupina velice zbožných a horlivých mužů zavázala, že ho zabijou. A mysleli to tak vážně, že se rozhodli postit, to znamená ani nejíst, ani nepít, až do doby, než se jim to podaří. Nevím, jestli to přežili, ten závazek, anebo ho porušili, jiná možnost není, protože Pavel se jim nedostal do rukou další 2 roky a po těch 2 letech ho odvezli směrem Řím, takže už taky ne, takže možná se postí až do dnes. Ale je to zvláštní představa. Představte si, Lukáš nám říká, že jich bylo 40, představte si, že vám jde po krku 40 sfanatizovaných džihadistů, schopných všeho. Jak byste se cítili? Samozřejmě, my už známe konec toho příběhu, tak nás se to tolik nedotýká, ale vždycky je dobré se zastavit a zkusit se zamyslet nad tím, jak je to uprostřed toho příběhu. Když čteme příběh Goliáše, vždycky už čekáme na to vyvrcholení, kdy ho David skolí, ale pomyšlení, že David jde a nikdo neví, jak to dopadne, to ten příběh se tím dost hodně postaví do jiného světla. Že? A tady Pavel taky. Vidíme, že čelil takovýmto věcem. A navíc nejenom, že oni se rozhodli, ale měli i tichý souhlas nejvyšší rady země, takového tehdejšího parlamentu. Že? A navíc, to jen tak teď nahlas přemýšlím, kde byli všichni ti členové jeruzalemské církve, které ti starší zhromaždění vedoucího sboru Jakuba, bratra páně, tak Pavlovi dávali za příklad. Byli jich tisíce, ne-li 10 000. A tady nějak, že by mezi těmi tisíci se nenašel nikdo, kdo by mohl za Pavlem přijít a povzbudit ho. Samozřejmě většina členů té církve byli asi lidé, kteří neměli žádnou vlivnou pozici vůči Sanhedrinu, žádné nějaké kontakty, které by mohli využít. A také je třeba vzít v úvahu, že ten velekněz Ananiáš, nám se to trošku plete, protože těch Ananiášů tam bylo více. To nebyl ten, který soudil pána Ježíše. On tehdy stejně už byl jenom šedá eminence, i když se mu říkalo ještě velekněz, ale veleknězem oficiálně byl tehdy Kajfáš. Ale teď byl oficiálně veleknězem Ananiáš, který ovšem byl ještě horším člověkem, než jeho předchůdce, ten jmenovec Anáš,
ktorý už tak ho známe, že bol človekem velice převráceným a zlým. Tento Ananiáš měl tak špatnou pověst i mezi samotnými Židy, že když vznikla za pár let válka, protože to bylo koncem 50. let a v 60. letech, když potom vznikla ta židovská válka, tak hned na začátku té války toho Ananiáše dopadli na místě, kde se skrýval ti povstalci, ti zéloté a zabili ho. Čili takový byl názor i samotných Židů na tohoto velekněze. Jak to zhrnul F.F. Bruce, jeden ze znalců novozákonní doby, velekněz Ananiáš byl jedním z nejvíce hanebných lidí, kteří kdy zprofanovali nějaký posvátný úřad. Čili jestli byl nějaký prostě člověk skutečně, který si nezasloužil, aby byl veleknězem, tak to byl zrovna ten. No a tak samozřejmě jeruzalemští věřící to věděli a celý Sanhedrin byl pod vlivem tohoto člověka a mnozí tam byli podobného ražení mezi nima, hlavně mezi Saduceji, takže samozřejmě oni asi neměli možnost nějak prostě tam jít a snažit se je přemluvit nebo za Pavla se přimluvit. No a jak víme, tak Pavel se měl možnost z převrácenosti a nespravedlnosti tohoto muže Ananiáše, toho velekněze, seznámit hodně zblízka, když měl tu čest, že dokonce samotným veleknězem byl vyfackován, že? To je další příkoří do toho našeho seznamu všeho toho, co Pavla potkalo. Pavel v té chvíli zareagoval velmi prudce a nevím jak vy, ale na mě to vždycky působilo, než jsem si důkladněji prostudoval ten kontext, že tam Pavlovi takzvaně ujeli nervy. Někdy jsem se tím utěšoval, že když mě ujedou nervy, že mám asi stejně cholerickou povahu, jako měl cholerickou povahu podle odborníku Pavel. Ale víte, na to existuje několik názorů. A Pavel se tam vymlouvá, že nevěděl, že je to velekněz. Jedno z těch vysvětlení tak říká, že Ananiáš neměl na sobě, byl prostě v civilu, neměl na sobě velekněžské roucho a Pavel nevěděl, že zrovna teď je veleknězem on, protože v té době se to hodně střídalo a ten Ananiáš také vícekrát byl dosazen a pak zase dokonce jel do Říma, byl souzen, ale pak se vrátil úspěšně a zase byl na nějakou dobu veleknězem. A také už to bylo 20 let minimálně od té doby, co Pavel byl v těchto kruzích jako doma a tudíž tam se hodně, jelikož to byli starší mužové, kteří byli součástí Sanhedrinu, tak už se mnozí vyměnili a také si nemusel být jistý, kým velekněz je. Ale to je jedno vysvětlení. To druhé vysvětlení říká, že to byl Pavlův sarkazmus, kterým chtěl dát najevo svůj zásadní nesouhlas s tím, jaký člověk je na velekněžském trůně. A pak, když mu bylo připomenuto, že je to velekněz a že by měl podle písma, to je podle Exodus, že měl by zachovat úctu k tomuto úřadu, tak Pavel velice razantně mění svůj postoj k velekněžskému úřadu a dokonce cituje to slovo a říká, že ano, správně je to správné nespílat vůdci v božím lidu, to znamená veleknězi. Ale jakoby tím, co říká, že nevěděl, že on je veleknězem, jakoby tím chtěl dát najevo, tento člověk se teda jako velekněz nechová. A proto mi ušlo to, že je to, nebo jsem zapomněl v té chvíli, že je to velekněz. Já nevím, jak vy, mně se líbí ta druhá verze dosti silně, protože tam je jeden princip, který lze vidět, že někdy s člověkem, který je na nějaké pozici, můžete zásadně nesouhlasit a můžete vidět veškeré ty věci špinavé, které dělá a přesto si můžete zachovat úctu k tomu úřadu. Například u nás v republice si můžete zachovat úctu k úřadu prezidenta a měli byste vždy pamatovat, že tou úctou naplňujeme Boží řád. Ale to neznamená, že jsme slepí na to, jaký člověk v té dané chvíli ten úřad obsazuje,
a že ho máme brát za ideálního člověka jenom proto, že je v tom úřadě. Někdy v těch vysokých úřadech jsou tak nehodní lidé, jako byl Ananiáš tady v této situaci. Teď jsem si uvědomil, že jsou zrovna ten týden volby, že? Je to tak? Ten týden jsou volby. No takže volte moudře, prosím. Nenechte si nakukat věci, které někdy lidé chtějí velice levným způsobem vám nakukat. Skutečně se modlete. A když byste chtěli radu, tak já vám ochotně poradím. Tak, to jsem se teď trošku zamotal a rychle pryč z tohoto tématu. Takže členové toho sboru byli určitě velice obezřetní, protože ze strany Sanhedrinu, který byl ovlivněn tímto nehodným člověkem Ananiášem, mohli čekat cokoliv a proto... No ale přesto stále mi to Lukášovo takové nějaké zvláštní mlčení v této věci se zdá až příliš významné, že by se nenašel nikdo. Vlastně jeden člověk se našel, že? Kdo to byl? Syn Pavlovy sestry. Mladík, který, možná to byl ještě úplně chlapec, který najednou nám dokazuje, že k Pavlovi se šlo dostat, že šlo přijít, šlo ho navštívit. On šel do pevnosti Antonia a dostal se přímo k Pavlovi a nečteme žádné problémy, že by ho tam nechtěli pustit nebo něco. Dokonce Pavel mu nařizuje, ať ho zavedou, toho chlapce, k veliteli, že má pro něho důležitou zprávu. Takže je to takové zajímavé, že najednou se dozvídáme o tom, že Pavel měl rodinu, že měl dokonce rodinu v Jeruzalémě, že jeho sestra možná byla takovým trošku nakloněna jemu, protože z jedné strany Pavel říká, že všechno ztratil, všechno opustil, ale z druhé strany možná, že jeho rodina byla takovým tichým jeho podporovatelem a minimálně ten chlapec je vidět, že mu fandil. A možná, že ta jeho sestra bydlela dále v Tarzu a ten chlapec po vzoru svého strýce byl taky poslán do Jeruzaléma studovat, nevíme. Lukáš nám neříká žádné detaily, jen to, že to byl vlastně synovec od Pavla. Takže mi už neříkejte nikdy, že rodinné vztahy nic neznamenají, že Bůh si nedokáže použít rodinné vazby a vztahy. Je to úžasné si uvědomit, že obrovské boží dílo, boží záchrana, to, co Bůh slíbil Pavlovi, že se stalo skrze to, že ten chlapec, jak on se mohl k té informaci dostat? Když byste chvíli přemýšleli, tak to nebylo zas tak jednoduché, že? Možná skrze své kamarády, kteří měli otce v Sanhedrinu a ti otcové doma mluvili příliš a chlubili se, jaké úžasné boží dílo někteří muži se rozhodli vykonat. No a slovo dalo slovo a mezi chlapci se dozvěděl, že tím, kdo má být tím předmětem toho velikého božího díla, je Pavel, což je zrovna jeho stric, no a tak prostě zabral a běžel a oznámil. Jo, těch způsobů mohlo být, tam můžeme prostě přemýšlet, jak se to mohlo stát, ale je to nádherné vidět, že taková jakoby zdánlivá náhoda, že ten kluk se něco dozvěděl, nebyla náhoda, ale bylo to úžasné boží prozřetelnost, že to takhle zafungovalo, že? No a můj druhý bod je Ježíšovo slovo do situace. Konečně jsme u toho hlavního, co vám chci říct. Do této situace, vlastně ještě předtím, než se Pavel dozvěděl o tom spiknutí proti němu, vlastně v tu noc, kdy přišel z té velerady, tak Pavel měl prožitek, kde ho oslovil Pán. On uviděl Pána, nejspíš to bylo vidění, nebylo to fyzické setkání tak, jak před bránami Damašku, ale zase Lukáš to nepíše, ale nejspíš to bylo vidění, podobně jako i v Korintu. A také se mu Pán jednou zjevil i v chrámu, že? Když on to mluvil těm jeruzalemským lidem. Takže u Pavla to nebylo poprvé, ale bylo to přesně v čase, kdy to Pavel potřeboval. Toto Pavlovo oslovení přišlo přesně v té době, kdy Pavla ty věci hodně tížily a možná i taková ta jeho nervózní poznámka nebo reakce v tom Sanhedrinu ukazovala, že byl pod obrovským tlakem. Víte, on byl taky člověk. No a do této situace ho Pán oslovil. To je úžasné. Co uslyšel od svého milovaného pastýře a spasitele?
Co by chtěla slyšet většina dnešních křesťanů, co myslíte? Jaké slovo by chtěli slyšet? Co byste v takové situaci chtěli slyšet od Pána vy? Když jsme úplně na dně a potřebujeme pomoc a modlíme se a přijde Boží slovo k nám, po čem toužíme, co chceme slyšet? Co slyšel Pavel? Buď statečný. Buď statečný. Buď statečný. Nestrácej odvahu, jak je jiný překlad. Chtěli bychom slyšet toto slovo? V takové situaci? Buď statečný, buď statečná. V takových bouřích? Kdy to slovo se nám tam ztrácí? A ten maják někdy není téměř vůbec vidět? Ke kterému směřujeme? A pak ještě uslyšel ujištění o tom, že Boží plán se nezměnil. Že všechno pokračuje dál podle Božího plánu. A jak byl věrný ve svém svědectví v Jeruzalémě, bude mít možnost být věrný i v Římě. Když bychom zašli za nějakým psychologem, nebo terapeutem, nebo pastoračním odborníkem, poradcem, co by nám radil říct takovému člověku, který má za sebou takovou šňůru příkoří, která jsme si vyjmenovali, a to bylo jenom tak trošku, jenom letmo, že? Přemýšlel jsem, kdyby se mě Pán zeptal o radu, co má Pavlovi do té situace říct, co bych mu poradil? Možná nějaký žalm. Pane, přečti mu žalm 23. Hospodin je můj pastýř. Tichým vodám mě vede a pastva a ticho a pokoj a šalom. A Hospodinové chesed tě bude pronásledovat každý den. Někdo by možná doporučil nějaké motivační kázání od soudobých povzbuzovačů. Těch je na světě ve všech barvách, odstínech a jazycích plno. Naštěstí se mě Pán na takové věci nikdy neptá, protože bych radil zle, nesprávně. A musím říct, že někdy se mi zdá, že Pán jedná v takových situacích, jak to říct mírně, dost záhadně. Možná použiju takové slovo. Ale dalo by se to vyjádřit i silněji. Vzpomeňte si na takového Eliáše v depresi. Chudák ležel tam pod keřem. Já vám to jenom pro kontext trošku kousíček toho přečtu. To je první královská 19. kapitola. Kdybyste si to chtěli najít. Jezábel, to byla taková žena, od které pochází slovo je jak Jezábel. Jo? Že není třeba nic víc říct o ženě. Když řeknete, že je to taková Jezábel, tak to je to nejhorší označení člověka ženského rodu, které můžete říct. Tam to pochází právě od téhle Jezábely. Jo? Čili byla to žena, která z krále Achaba udělala absolutního osla. A ona poslala Eliášovi posla ze slovy, tak ať mi učiní bohové a ještě přidají, jestliže zítra touto dobou neučiním tvou duši podobnou duši jednoho z nich. Když to uviděl ten Eliáš. Po jaké situaci to bylo? Po obrovském vítězství, když téměř celý národ volal Eliáš, Eliáš, naším Bohem je Jahve. A on to způsobil, Eliáš, tím božím zázrakem, který se stal. A teď na něho trošku zvedla hlas tady tato žena. A Eliáš, když to uviděl, tak vstal, šel, aby zachránil svoji duši a přišel do Berševy, která je v Judsku, a tam zanechal svého služebníka a sám pak šel do pustiny, asi na Negev, na den cesty. A přišel a posadil se pod jeden janovec, to je nějaký druh pouštního keře, no a nic lepšího nenapadlo, než to, že si přál zemřít. Už dost, Hospodine, vezmi mou duši, neboť nejsem lepší než moji otcové. Ulehl a usnul tam pod tím janovcem. A v tom se ho dotknul anděl a co mu řekl? Přečti si žalm 23. To je jak balzam na duši. To mu řekl? Vstaň, pojez.
Dej mi pokoj. Podíval se a uviděl, že u hlavy má chleb upečený na žhavém uhlí a džbánek vody. Najedl se, napil a znovu ulehl. Hospodinův anděl ho chvíli ještě nechal a pak se ho dotkl zase po druhé a řekl, vstaň, pojez. Teď už mu vysvětlil proč. Je před tebou dlouhá cesta. Nech mě být, já jsem v depresi, teď potřebuju pohlazení a ne úkoly. Vstaň, pojez, je před tebou dlouhá cesta. No a tak vstal, najedl se, napil a šel v síle toho pokrmu 40 dní a 40 nocí až na Boží horu Choreb. Takže když byl v totální depresi z toho, jak nespravedlivě a nepravdivě s ním jedná ta zlá, ovšem velmi vlivná žena, která ohrožovala jeho fyzickou existenci, tak ten Eliáš po tom obrovském vítězství, které prožil on i celý Izrael, tak se jednoduše zesypal a jak vidíme, tak prostě si nedokázal představit, že ještě bude žít. A Boží odpověď na tu jeho urgentní modlitbu, vstaň, jez, máš před sebou dlouhou cestu. No a tak, když on ty stovky kilometrů absolvoval a přišel na Boží horu, Choreb, tak co mu tam pan řekl? Přišel už ten, žálm 23? Ne? Co tam uslyšel? První královská 19, 9. verš. Tam vešel do jeskyně a přenocoval a konečně uslyšel Hospodinovo slovo. Co tu chceš, Eliáši? Co tu děláš? Každý pastor pro takovouto otázku, když by položil člověku v depresii a v problémech a tak dále a přišel by na pastorační poradu ten člověk a pastor by se ho zeptal, co tu děláš? Ten člověk by s pláčem utekl, no a ten pastor by asi si musel najít nové zaměstnání. Že? No a pak, když dookola vysvětloval Bohu, jak na tom je on a potažmo v jeho očích i celé Boží dílo, protože často, když my se cítíme špatně, tak to dává určitý úhel pohledu na celé Boží dílo, že? Tak on, tady to je 10. verš, když dostal tu otázku, co tu chceš, Eliáši, velmi jsem horlil pro Hospodina, Boha zástupu, ale synové Izraele opustili tvoji smlouvu. To je zrovna pár dnů potom, co oni se přiznali k Bohu Izraele. Náš Bůh je Jahve, že? Volali. Čímž volali taky jeho jméno. A zbožili tvé oltáře a tvé proroky popravili a zůstal jsem jen já, ale i mě teď chtějí připravit o život. To byl ten jeho názor na situaci. Dostal pokyn, vystup nahoru. No a teď přišel vítr, oheň, zemětřesení, prostě lámaly se skály, hukot a všechno možné. A konečně přichází tichý hlas. Teď přijde ten 23. žalm. Co uslyšel? 13. verš. Co tu chceš, Eliáši? Není už toho trošku příliš? To není terapie přece. To je trápení člověka. Co tu chceš, Eliáši? No a Eliáš nic jiného neuměl, tak opakoval tu stejnou básničku o konci Božího díla v jeho životě i v životě celého Izraele. A jakou dostal od Boha odpověď? Tři úkoly. Vlastně první věc, kterou uslyšel, tak uslyšel, běž zpátky tam, odkud jsi přišel. A uděláš tyhle tři věci. To je tvůj úkol. Z těch tří věcí on byl schopen udělat pouze jednu, a to je to, že pomazal místo sebe Elíšu, proroka, a ty další dva úkoly už udělal Elíša, ten jeho nástupce. Ale představte si, že to bylo to, co dostalo Eliáše zpátky na nohy. To byla ta správná terapie do té jeho situace. Ne to, že by ho někdo hladil a prokazoval mu obrovskou empatii a pochopení jeho deprese a necitoval by mu všechny citáty, které povznesou jeho bolavou duši. Ale když mu Bůh řekl, co tady děláš? Běž, odkud jsi přišel a tady je, co uděláš. Za prvé, za druhé, za třetí. Nezní to povzbudivě, že? A ještě zvlášť na nový rok, já se vám omlouvám. A to je to, co ho postavilo na nohy.
Eliáš vyskočil, byl plný síly a šel a dělal to, co Bůh chtěl a už neměl depresi. A to je docela dobré slovo. To je dokonce i novoroční slovo. Přesně tohle vidíme i zde u Pavla. Pane, vidíš to všechno? Vidíš, jak se mnou nepravdivě a nespravedlivě zacházejí ti, za které jsem ochoten dát i svou duši? Teď v Římanům napsal, přál bych si, abych já sám byl zavržen od Krista místo svých bratrů, svých příbuzných podle těla. To jsou ti, o kterých psal, co mu teď se zavázali, že nebudou ani jíst, ani pít, aby ho mohli dostat a zabořit mu dýku do zad. Buď statečný. Byl jsi mým věrným svědkem v Jeruzalémě, budeš mým věrným svědkem i v Římě. Někteří jste se ptali na veršík do sboru, do nového roku. No tak tady je. Skutky 23.11, si to poznamenejte klidně. Buď statečný, jako jsi o mně svědčil v Jeruzalémě, tak musíš svědčit i v Římě. Buď statečný. Jako jsi byl věrný v roce 2017, budeš věrný a budeš věrně vydávat svědectví o mně i v roce 2018. To je slovo pro tebe. Řekneš si, ale já jsem nebyl úplně věrný, mnohé věci se mi nepodařily. To nech na Pánu, aby hodnotil, jak to bylo. Jako jsi mi byl věrný, anebo jako jsi vydával svědectví o mně v roce 2017, budeš mít možnost vydávat svědectví o mně i v tom roce 2018. Že to někdy nebude úplně lehké, já jsem rád, že Pán zastavil to své zjevení v tomto okamžiku a neřekl Pavlovi, no a pak přijdeš do Říma, tam chvíli budeš sloužit a pak za pár let tě odvedou na ulici Via Appia, dají tvoji hlavu na špalek a setnou tě. Protože jsi římský občan, jinak by tě ukřižovali. Někdy je dobré, že jsou před námi věci zakryté. Že nevíme všechno. Možná nás čekají příkoří v tom roce, který začal. Ale je Boží moudrostí, že nám zjeví jen to, co je důležité, abychom viděli tam vzadu ten maják, kterému směřujeme, že on o nás řekl, že úspěch závisí na něm, že on to dokáže, i když my někdy se budeme v tom motat pořádně a silně. Ale on má na to, aby nás dovedl do toho cíle. Vidíte tam ten maják nebo ne? On chvíli je vidět a chvíli ne. Chvíli jenom tak trošku. A vy do toho cíle dojdete. To je to důležité. Totiž na tom, abychom došli k tomu cíli, nezáleží, jak se nám bude dařit z lidského pohledu, ale jak to bude hodnotit Pán. A to úžasné je, že Pán ohodnotil Pavla, že vydal dobré svědectví v Jeruzalémě a stejně tak vydal dobré svědectví v Římě. No můj třetí bod je, co znamená to slovo statečný. To slovo je velmi zajímavé. Český ekumenický překlad má nestrácej odvahu, odvaha. Pavlík to překládá buď bez obav. To mi připadá takové trošku slabé, protože to slovo v řečtině je velice silné. Pan Ježíš to používá, když učedníci byli úplně vyděšeni z toho, koho to vidí, tam kráčí po moři, tak jim řekl toto slovo. Jo? Buďte odvážní, nestrácejte odvahu, buďte stateční, nebojte se, to jsem já. Kralická Bible to překládá, budíš stálý, Pavle. Nevím, co tím rozuměli kraličtí, být stálý, ale znamenalo to, že se nezačneme klepat a sypat, když čelíme věcem, ve kterých je třeba mít víru. No a B21 a studijní překlad má buď statečný a to nejlépe vystihuje to původní řecké slovo. Jen pro zajímavost pro ty, kteří čtete anglicky, většina anglických překladů má take courage. Když jsem se díval do Wikipedii, co znamená slovo statečnost, tak tam je napsáno toto. Odvaha, nebojácnost či hrdinství je jedna ze čtyř základních kardinálních cností. Statečnost zajišťuje pevnost v obtížích a vytrvalost v úsilí o dobro. Dává nám sílu překonat strach.
Dospívá až ke schopnosti obětovat případně vlastní život pro spravedlivou věc. Lze rozlišovat fyzickou statečnost, kterou člověk projevuje tváří v tvář bolesti či nebezpečí, úrazu, smrti a pak morální statečnost, jít proti mínění jiných, riskovat zesměšnění a zostouzení. A odsouzení, promiňte. Takže to je definice statečnosti podle encyklopedie. Ty kardinální ctnosti, to se bere podle Tomáše Akvinského z jeho sumy teologické, tak byly čtyři a byla to moudrost, spravedlnost, mírnost a právě statečnost, že? A tady mluvíme o statečnosti. Ježíš povzbudil tu ženu, která měla ten krvotok, když najednou ji odhalili, tak jí řekl, buď statečná. Tím ji povzbudil. Nebo ten slepý muž u Jericha taky uslyšel od Ježíše, buď statečný. To je dobrá vlastnost. A jak jsem mu říkal, taky když se bálí, co to vidí za nějakou příšeru na tom jezeře, tak pán je oslovil a řekl, buďte stateční. Možná bych měl dodat pro úplnost, že opakem statečnosti je co? Je zbabělost, že? Kde se píše o zbabělosti? Na mnoha místech, ale poslední místo, kde se v Biblii o tom píše, je Zjevení 21. kapitola 8. verš. Avšak bázliví, český ekumenický překlad tam má zbabělci, nevěřící ti, kdo propadli modlářské ohavnosti, vrahové, smilníci, kouzelníci, modlosudebníci a všichni lháři, mají svůj díl kde? V jezeře, které hoří ohněm a sírou, což je smrt druhá. Takže opak statečnosti nebrat, to není dobrá věc. To není něco, čím se dá žít. Ale o tom snad někdy jindy. Pojďme k závěru. Na závěr mám pro vás dvě skvělé zprávy z tohoto příběhu. A jsou pro nás velkým ponaučením. Všimněte si, že to, co Pavla svazovalo a omezovalo, dokonce mu nasadilo železa na ruce, čím byl uvězněn, to jej zároveň i chránilo. Není to zvláštní? Tak se na mě díváte, že se vám to vůbec nelíbí. Ty římské řetězy a vězení v pevnosti Antonia, je pravda, že tam on měl trošku takový status prominentního vězně, takže tam s ním zacházeli slušně, kromě toho, že nejdříve chtěli zbičovat, ale když pak přišli na to, kým je, tak s ním zacházeli velice slušně. Ale mně to připadá geniální. To, co nepřítel chtěl použít, aby Pavla svázal, omezil, aby mu zabránil konat Boží dílo, Bůh si řekl, no dobré, no tak zároveň, abyste se nenudili, chlapci, tak ho budete hlídat a strážit. A budete ho střežit velice dobře, aby mu nespadnul vlas z hlavy. A tak jsem nad tím přemýšlel, že někdy to, co cítíme jako handicap, jako něco, co nás omezuje, co nám brání v tom, abychom mohli svobodně žít, nás někdy zároveň chrání. A jde to tak daleko, že někdy je to dokonce i nemoc. Jakkoliv radikálně to zní. Někdy Bůh nás musí hodit na postel nemoci, aby nám zabránil něco špatného udělat, anebo aby nás jednoduše ochránil před nebezpečím. Pamatujete příklad toho bratra Weddingtona, který nám ukazoval tady na vlastní oči, jsem to viděl. Nevím, jestli to ukazoval tady, nebo když jsme ho navštívili v Americe. Ukazoval letenku na let penem, který skončil u Lockerbie. A Bůh mu zabránil letět tím letem tím, že měl několik dní vysoké horečky, které sahaly až ke 40. A celá rodina i zbor se za něho modlil, aby tatínka pan uzdravil, aby mohl být na Vánoce doma. A oni si neuvědomovali, že se vlastně modlí o ortel smrti pro svého tatínka. Nikdy nevíme, co všechno Bůh ví. A proto někdy musí udělat věci, které se nám zdají omezující, svazují nás, jak ta římská železa. A jen Bůh ví, že je to ochrana pro nás. Zpětně někdy ano, někdy ne, někdy vůbec neuvidíme nic. Ale někdy jen tak trošku nahlédneme do toho, jak Bůh tyhle situace použil. Není Bůh geniální?
Nevím, jak se Pavel cítil, když byl eskortován do Cezareji silným oddílem vojska, pěchoty, jízdy, ale v té chvíli mu asi došlo, že Bůh ty Římany používá jako jeho ochranku. Mít ochranku 200 vojáků, pěšců a ještě oddíl jízdy, to v té době nebylo málo. A to byli římští vojáci, kteří věděli, co dělat, když se někdo snaží na jejich úkol sáhnout. Takže asi v té chvíli už začínal být Bohu vděčný za to, jak to všechno dopadlo. A ty a já máme být někdy vděční za to a hlavně důvěřovat Pánu ve chvíli, když se dějou věci, které se nám nelíbí, ale vždy musíme brát v úvahu, že to Bůh může používat jako ochranu pro nás. No a ta druhá věc, protože můj čas se blíží ke konci, misie je splněna. Možná to byla mission impossible, spíš mission accomplished. Misie splněná a ještě bude splněná. Nevím, jak byste se cítili vy, kdybyste měli takový úspěch, jak měl Pavel v Jeruzalémě, ale mně se to jeví, nebo šlo by se na to dívat jako jeden velký debakl, že? On šel do Jeruzaléma, že bude svým rodákům mluvit ta tajemství, o kterých mluvil s pohany. Oni tomu nerozuměli, oni chudáci, Petr je musel varovat. Mnohé věci, co Pavel říká, tak je těžké jim porozumět a někteří to převrácejí k vlastní záhubě a tak varuje lidi, aby s Pavlovými slovy zacházeli opatrně. Ale tady v Jeruzalémě oni budou každou narážku na starý zákon, budou přesně vědět, o čem je řeč, všechno, čemu budou rozumět. To bude úžasné. No a oni ho obvinili z toho, že znečistil chrám a snažili se ho zabít a pak na schodech chvíli mluvil a v tom momentě, kdy zjistili, kam směřuje jeho řeč, tak zase křičeli, že není hoden žít dál. No a Sanhedrin, konečně to jsou ti správní chlapi. Možná tam ti lidé, co chodí do chrámu, ti ani neví, která je levá, která je pravá, ale to jsou mužové, to je vykvět národa, to je elita národa. No a první věc, která se stala, takže mu sám velekněz vlepil pořádnou facku. A hned v té chvíli věděl, že jakákoliv spravedlnost, touha poznat pravdu je pryč, že se tady vůbec o to nejedná. A najednou přichází Ježíšovo hodnocení. Mise splněná, cíl byl dosažen v Jeruzalémě. Dobré svědectví si vydal v Jeruzalémě. A tak, jak si vydal dobré svědectví o mně v Jeruzalémě, stejně tak to učiníš i v Římě. Ten cíl bude dosažen i v Římě. Víte, mnozí z nás se budeme divit v den příchodu Pána, když zjistíme, podle jakých kritérií On bude hodnotit úspěšné splnění naší mise. Možná právě ty momenty, ve kterých jsme nešťastní, že se věci nedařily tak, jak bychom chtěli. Pán řekne, dobře si vytrval. Uspěl si. A možná tam, kde nám všichni tleskají, haleluja, amen, to je anointing, pomazání, cítíte to všichni. Pán řekne, tam v tom momentě, o co ti šlo? Šlo ti o mě, nebo ti šlo o tebe? A budeme se stydět. Víte, toto Ježíšovo vyjádření, jako jsi svědčil o mě v Jeruzalémě, musíš o mě svědčit, jako by se Ježíš ani nemohl dočkat, už buď v Římě a mluv tam před tím císařem a před jeho lidmi. A my víme z dějin, že tam se v císařově domě se obratili mnozí lidé. Není to úžasné? Pojďme povstat a možná proto, z toho důvodu, Pavel napsal římským křesťanům tu zvláštní 8. kapitolu, 35. až 39. verš. Kdo nás odloučí od Kristovy lásky? Soužení? Nebo úzkost? Pronásledování? Nebo hlad? Nahota? Nebezpečí? Nebo meč? Jak je napsáno, celý den jsme pro tebe vydávani na smrt, pokládají nás za ovce určené na porážku. Ale v tomto všem dokonale vítězíme skrze toho, který si nás zamiloval. Jsem přesvědčen, že ani smrt, ani život, ani anděle, ani mocnosti, ani přítomnost, ani budoucnost, ani moci, ani vyšina, ani hlubina, ani žádné jiné stvoření nás nebude moci odloučit od Boží lásky, která je v Kristu Ježíši, našem Pánu.
Jestli existuje slovo, které se chcete naučit naspaměť v tomto roce, ať je to tento text. A ten důvod, proč Pavel mohl toto napsat, je za prvé, že tím vším procházel a prokázalo se to jako pravdivé, a za druhé, že to potvrzovalo Ježíšova slova, které zapsal Jan v 16. kapitole. Toto jsem vám pověděl, říká pan Ježíš. Abyste ve mně měli pokoj. Šalom. Ve světě máte soužení. Ale buďte dobré mysli. Buďte stateční. Já jsem přemohl svět. Buďte stateční. Já jsem přemohl svět, říká Ježíš. Může se něco stát, čeho bychom se museli lekat a být bázliví. A nebo jednoduše se můžeme svěřit do jeho rukou. Ta statečnost v nás to není, že jsme hrdinové. Akorát, že víme něco, co neví ti ostatní. Oni jsou možná větší hrdinové než my sami v sobě. Já nevím, jak vy, já povahově nejsem žádný hrdina. Ale ve chvílích, kdy je třeba udělat správnou věc, i když vám hrozí něco velice nepříjemného, v té chvíli cítíte zmocnění ducha. Jak pán přichází a zmocňuje vás. A nutká vás udělat tu správnou věc. A ta sláva pak patří jemu. Pane, my ti děkujeme za to, že když nás vyzýváš, abychom byli stateční, takže vlastně tím nám říkáš, uvěřte, že já mám na to, abych vás dovedl až do cíle. Pane, já ti za to děkuji. Já ti děkuji za příklad Pavla. Ne, abychom v tom roce, který je před námi, mohli být věrní, jako jsi byl s námi v tom roce 2017, jako jsi nám pomohl, že jsme aspoň trošinku mohli být tvými svědky. Pomoz nám, abychom mnohem více byli tvými svědky v tom roce 2018. Jak to bylo v Jeruzalémě, kéž by to bylo i v tom Římě. Cokoliv to znamená pro každého jednoho z nás. Možná pro každého jednoho z nás něco jiného. Ale ty to víš. A my se svěřujeme tobě do rukou a chválíme tvé jméno. Amen.